Tak bylo to hodně bojovný utkání, přece jenom ten terén tady už je prostě těžší. Ale soupeř si myslím, že v tom utkání měl navrch, zejména tím, jak byl dobře připravený i soubojově, hlavně kdy vyhrál většinu osobních soubojů, hrál jednoduše. A myslím si, že něco s tím výsledkem jsme měli asi největší šanci udělat v první půli, kde jsme tam měli určitě jednu velkou šanci, kterou vykopávali vlastně z brankové čáry. Ve druhém poločase už těch šancí oni měli hodně, my jsme se prakticky k ničemu nedostali, takže bohužel musím uznat, že ten výsledek je minimálně zasloužený a dneska bohužel nám to tolik nesedlo, kazali jsme jakoby naprosto jednoduché věci technicky, takže soupeř naprosto zaslouženě vyhrál. No, Pat se vlastně navázal na ten minulý zápas, kde mu to vyšlo a pochytal tam spoustu věcí. Dneska vlastně znova ve druhé půli nás tam držel. Těžko říct, čím to bylo, no, asi to mohlo být jako souhra víc věcí, prostě někdy je to takový zápas blbec, kdy nám to technicky nesedne. Dneska těch prostě nepřesností tam bylo strašně moc, nedařilo se nám to ani ubojovat. I ty odražený míče oni dobře sbírali, kde jsme byli všude druhý, takže bohužel prostě ten zápas nám jakoby nevešel po více stránkách, než jenom po té technické. Tak oni hrajou jednoduše, my už jsme kluky na to připravovali, že těžejí hodně z dlouhých míčů ze standardek. Moc jsme se s tím nesrovnali, protože myslel jsem, že tam dokážeme víc sbírat ty druhý míče. Oni měli dobrý pohyb, věděli o sobě. A samozřejmě silově je to potom těžký se s těma chlapama velkýma poprat, když prostě ty kila nemáme. A bohužel jsme se nepomohli ani nějakou jako podpůrnou kombinací, že bychom ten míč chvilku podrželi. Byla to samá ztráta, když jsme vlastně na to měli klid, tak jsme se na to třeba šlápli nebo nám to uteklo do autu, takže spoustu takových věcí, kde hraje roli asi hlava, než jenom ta technika. A dneska se to bohužel svezlo s celým týmem. Těžko bych i jako kromě Paciho vyzdvihnul někoho, kdo v tom poli byl prostě nějaký výrazný, takže bohužel zápas blbec, musíme jít dál, příští týden dobře potrénovat, protože v neděli na Admeře to bude zase těžký a koukat se dopředu, aby jsme zase něco uhráli. No, bylo to jako těžký, ale spíš slabý výkon od nás asi od všech, no. Jako málo vlastně do útoku druhého půl jsme neměli nic, první půle jako taky slabá, ale za mě asi lepší než ta druhá, jo. Vlastně tam jsme neměli nic, v rámci možností jsme jako dá se říct dobře bránili, pak jsme to tam jednou s Klekem, já byl daleko od něj vepředu, Kleky daleko vzadu, měli jednu šanci na gól, ano. Páca nás tam taky asi dvakrát nebo třikrát zachránil, což mu musím podruhý poděkovat, vlastně minulý zápas taky chytil skvěle, dneska tam taky padl jeden gól a byl to ten vítězný pro ně, no. No, tam při tom autu já měl být blíž, u něj Kleky vlastně asterocky taky, Frajer hlavičkoval úplně sám a pak to vyhlavičkoval na hráče, který běhá po malým vápně a byl vlastně taky úplně sám, takže prostě slabý přístup od nás, od všech. To, co jsme se říkali i o půli, že všichni čekáme na to, co udělá druhý hráč, vlastně Páce to asi odboxoval jako málo, všichni čekají, to odboxuje víc, ale to jako není Pácova chyba, to prostě tam musíme my lepší postavení, lepší pohyb, prostě bychom to odehráli, když se mu to zrovna nepovede. Jo, ten povrch byl měkký, mohl se špatně odrazit, mohl mu to trošku podklouznout, což se asi i stalo. A prostě to vyboxoval málo a nikdo tam z nás nebyl. No. Jo, tak ty zápasy jsou těžké jako všechny. Jo. Vlastně poslední všechny tři zápasy, ať to byly Neratovice, Meteor, minulý týden, vlastně je to všechno o gól. To, že jsme měli minulý týden proti tomu Meteoru, dá se i štěstí, ale vlastně tu poslední vlastně minutovku jsme hráli skvěle. Dneska to prostě bohužel nepřišlo, žádný gól tam nepadnul a to rozhodlo. No. Příští týden prostě musíme víc makat celý zápas a nejenom doufat, že se nám podaří posledních 20 minut.